Všichni, já vás tu dnešního videa, já jsem Sofie a dneska tady budu s Katkou, ahoj! A dneska budeme natáčet jedno video, kde se budeme snažit nesmát strašně legrační TikToku. Mají být virální, mají být legrační, tak jsem zvědá, jestli to vydržíme. Moje nejoblíbenější jsou s kočkama, ty jsou úplně ty nejsrandovnější vždycky. Tak myslím, jestli tam bude nějaký s kočkou, tak tam prohraju. No, uvidíme. A dneska koho pozdravujeme, Sofie? Dneska pozdravujeme. A taky jsem vám chtěla říct, že jsem viděla hodně lidí, co dělají teď tu challenge, oni mají jako vodu v kuse, to nebudeme dělat. Nebudeme mít vodu, protože pak nemůžu vůbec promluvit a je to žádný divný. Komentář nemůžeš udělat. Bianku. Dneska budeme zdravit Bianku. Ahoj Bianko! A jestli chcete taky pozdravit, tak se můžete v mým merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team, link máte dole v popisku, ona měla tričko. A taky tam vždycky pište jméno, aby jsme věděli, jak se to jmenujete, můžeme vás pozdravit. A taky se vy vyfoťte v tom merči, protože hodně lidí dole udělají screenshot, jo. Když už jsme pozdravovali tamto. Švindlujou. No, švindlujou. A my můžeme? Začít. A taky můžete si zahrát klidně s námo. Jo, zkuste se nesmát. Já se trošku bojím. Čeho se bojíš, prosím tě? Až prohraju hned. Ješ, tam je TikToku. Takže jdeme na první. Nesměj se. Ty už se prohrála. Jako... Ty jsou mi... No, co to je za zvíře? Rakun. No, takový. Takže odpadky mi chudák, ten jazyk. Ale je to takový cute trošku, co? Jo, ale jak to vypadá světy zuby. Nesmějeme se. Jdeme na další, budeme se snažit nesmát. Mm-hmm. To máš kamarádku, která má taky kočku na vodítku, viď? Jo. Jo, protože už se směj, že se. Ale vtipný. Já jsem si myslela, že to je normální. No, ona normálně venčí svoji kočku, ta moje kamarádka, tak... To nebylo takhle grační, viď? Mm. A která kočka by se nechala takhle venčit? Tak, jdeme na třetí. Doufám, že ho nesežere toho hluba. Mm. Chudák. Tam bylo víc legrační, jak se tam někdo řechtal, viď? Jo. Ale takhle ten holub, že to kočku nenechal, viď? Naše kočka by možná sežrala. To by bylo docela tragický. Chudák holub. Ale je hezký ten holub. Hele, máš tam další kočku, jdeme na další. Nesměj se. Nikdo se nesměje, jdeme. Oh my god! Chudá kočička. Ona ještě něco vyplivla, viděla jsi to na tom konci, něco vyplivla. Co vyplivla? Počkej, pojď ještě jednou. A která kočka běží za míčkem? Jo, on jí hodil míče. Jo. No, tak přinesla ten míček, nebo co to bylo, ale... Víš, to není to pes. Jak tam narazila chudinka malá, já se jí nemůžu smát ani. Hlavně, že to říká stop laughing at me, you guys. Takhle, ty se, ty kom se, počkej, jak to slyší všichni, jak se hře, jak se směje ten pes. Jsme ticho, jo? To je na hraně, nebo to opravdu tak se směje? Já nevím, co se stalo s tím psem. Karanténa, be like. Kočka, takže jdeme na kočku. Co tam bude? Co to bylo? Pane bože. Co to je za hračku? Jak spadla ta kočka?
že furt takhle slyšíme kočky, jak se perou. No, teď se pořádka perou. Tak jdeme na další. Aha, tak někdo chce jít na rande. Ješ. Ona to vyhodila. Dostala kafe. Chudák, viď? Tomu se nesmějeme, to bylo tragické. On jí koupil kafe, že s ní půjde na rande, ona to všechno vyhodila, se na to ani nepodívala. To jsou holky. Takže, tady to bude něco legračního. OK, jako tahle TikTok jsem asi viděla 10krát už na For You page. Co tam říkali, přelož to? OK, ono to jako by byla ten učitel, udělali si domácí úkoly a on podíval se na naše testy a on prej, já mám hodně žáků. Který musel to opravovat? A já mám hodně učitelů. No a kdyby to udělal, jako kdyby jsem to já udělala, tak ten učitel jako ježiš, to je blbá normálně. No to nevím, to by tě možná bylo učit ze školy, viď? Tak jdem na další. Je. S papouškem. A smála jsi se, víš? Jež. Tak se jdem podívat na jeden prank, jestli to bude legrační. Aha, takže dělá cupcake, která do toho syrový vajíčko. Fuj, to jsem viděla Brent Rivera viděl tady prank. Cupcake I made. And give me your honest opinion. You made it? Yeah. No, thank you. Okay, you're like, I'm on a diet. It's vegan. Fuj, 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 fuj. Ugh. Oh. Mama! Chudák. Chudák. Kdo toho kousnul? Já jsem viděl Burn to Vera, abych dělal to. Nebylo vůbec. Just take a bite. Já bych... Kdo to učil takhle? Fuuuuj. Try my cupcake. What is it? It's a cupcake. Ej, kdo to kousnul, vej? No, it's a cupcake. Bych tomu jako... Já se nechci na to koukat, já to nechci. Já to nesnačím. Protože se jí zlomily zuby. Ty se směješ. Oho, jsem nesměla. Tak teď se vůbec nebudu smát. Oh no. Já nemůžu, lidi, promiň. Já jsem trošku sensitivní. No zabil to toho pána, no, ta elektrika. Teďko tam budou kočky. To jsem se nesmála, protože je chudák pán. Pane bože. Chudá kočka, jak takhle kousla. Proč jí nedělá dva? Ach. Tady něco dělá s make-upem. Že tam nic není. To není sklo, to je ten plast na tom. Nic tam není, no. Teď mu zjistá, že to trošku leskne. Ty jsi tak chytrá, miláčku. Strašně chytrá. Ty se směješ. Já směju. Moment, to tam bylo to. No. Okay, now it's gone. Huh? No chudák, no. Tak se nám trošku ztratnila. Trošku blbink. Jo, tady prosím vás. Zase nějaká ta dietní, nějaký ten, nějaká ta kola nebo něco, kdo to dělá ty mentosky. Jak jsem to zkoušela v tom zkouším vyrání? My jsme to zkoušeli a vůbec to nic neudělalo, tak jo. Se teda to paní vybouchne. You know, I'm fully aware after my last two videos what happens now. I only put in just a few candies, so I thought I'd, you know, try something and try putting in a whole pack of candy and just see if it makes any difference. To mi řekni, že tam něco dej, že oni to takhle... Ten její obličej, chudák.
A že jim to takhle vybouchne. Nebo že to vůbec někdo poblil. No, ale to úplně vybouchlo. Jo, nám nic. Já jsem se bála, protože můj pokoj je normálně celý bílej. Jako... Podívej se, ale úplně jí to vybouchlo. Tak nevím, no. Nevím, co jsme dělali špatně my. Ale Sofie dosí. To jsem už viděla strašně moc krát. Co dělají lidi v dnešní době, no jo. To to nebo k němu zlegráčí. Co tady dělá paní? Taková babča tady. This is the impossible trick shot. And I'm going to put this ball in this bottle. It has to be a perfect fit, doesn't it, Granny? It does. People all around the world have been trying this shot for months. And they claim it's impossible. And we want to find out if that is true. After failing over and over again for about 10 hours, we were just about to... Hey, 10 hodin to zkoušeli. Holy crap, guys. Oh my gosh. How did you do it? I did it! Oh my gosh. Jako, a já jsem si všimla, nejdřív tam lítali bílý míčky, když to tam nespadlo, že by tam měl nějaký magnet nebo něco. Já nevím, mě to připadalo divný. Jo. Tam nejdřív padaly ty bílý a najednou ten žlutý tam spadnul. Že to má nějaký trik, nějaký podvod, že by to také tam spadlo. No. No, určitě tam něco provedli s babčou. Aha. To se babča. Babča. Tak já nevím, co dělají s těma bombona, že jim takhle hezky vy... Ona jako tam má fontánu. Já si myslím, že to je akorát blbý. Nevím, nevím. Okay. I'm about to scare my girlfriend. Že vystraší. Přítelkyni. Má přítelkyni. Brandon má přítelkyni. Oh, shit, I forgot I don't have a girlfriend. Nemá přítelkyně, takže nemůže s... Mami, ty se furt směješ. Já vím. Ježiš, ne, on se bouchne. Au! Au. Au, chudák. Já vím. Já, když spí moje mamka. Když spí moje mamka. Že je potichu. To je pravda. To je trošku pravda. Já dělám bordel. No, dělala si. Krava, no to nedělám. Dělala si, ale teď už ne, protože mě probouzíš, když se ty probudíš. No, moc s tím to nebylo. Nedělej takhle tvýma očima. Mají jako okurku ty kočky. Jo. Ženě se bojí okurky. Ona se jí lekla ty okurky, jak by vylítla, jak je to možný. Chudá kočička. To je srandovní. Nebylo to srandovní, no. Takže prosím, se nikdy neličte. Já se nesmíl, ty se zase směješ. Chudák. Huh? On jako... Ještě se blobala v tom nose, chudák. Takže už se nebudeme nikdy líčit před nějakým autem. A už se nebudeme to nikdy nedělali. Chudák. Já vím, já se taky nemůžu smát. Je to akorát blbý. Ty pacičko. To je roztomilý. No, bude to doma, by jsem nechtěla mít. Ty se směješ. Já ty taky, ale on je takový strašně roztomilý.
by to nechtěla mít doma. Mají nějaký blechy nebo co? Ježiš, tak to se odbleší. Kdyby neměli blechy, to bych chtěla mít doma. To je takový rostomilý. Ale ono by mi to sežralo asi poštáře. A ne, sežralo by ti to poštáře, to žere brouky. Já tady měla mravence ráno. To by sežral. Byl cute. Yeah. Co dělají tady? Ježiš, pojď. Oh. To bylo nechutný. Oh. Chudák dítě. Co dělá s mladší sestrou, když se nudíte? Vyhodíte ji do povětří. Když vás... Ready? A co jí uděláte kontady? Anything you'd like to say? You're paying me. Že za to zaple. A tam mám jak nestříská s těma dveřma. No kdyby s nima tříska, tak ji tam roztřískne tu. Možná jí to řekli, že? Já nevím, no. Nikdo. A zase tomu nezasmá. Tady co dělá slečna? Jo. Hm. Víš, proč to dávám jídlo? Babe, new challenge. Take the glass without spilling the water on the floor. You didn't see that coming, did you? Hey! I'm born! Chudák. Taky já se nemůžu smát. Ani já. Co? To je všechno. Bylo všechno, to bylo poslední. No tak... Nejsrovnější asi bude ty kočky. Jo. Ty zvířata. Pro mě lidi, ale... Zvířata jsou nejsrandovnější. Když to je takový to nahraný, že já tomu nevěřím, že to tak, že ta mamka neotevře, to cítí ty dveře. Mm. No jo. No to je všechno takový nahraný. No když to mají nahraný, ale netuším, jak to dělají s těma mentoskama. Ani já. My jsme to zkoušeli a nevybouchlo to. Možná jsou to jinčí mentosky, které mají v Americe, jako, já nevím. Co vím, mentoska je mentoska. Když to má vybouchlo, to vybouchne. Já nevím. Všem to takhle bouchá. Teorie nějaká. Tak příště ještě budeme Coca-Cola, to se do toho dáme mentosku. To vyzkoušíme, ale nešlo to minule. Na zahradě radši, no. No, bylo to docela legrační. Jo, a doufám, že se vám líbilo tady to video. Kdo myslíš, že Miskán vyhrál? Asi ty, viď, já jsem se smála skoro úplně všemu. No nic, nezapomeňte nám zanechat like. A odběr. A čau, do příštího videa.